Jsme zpátky v našem hlavním studiu, kde s námi je Leny. Ještě jednou ahoj, Leny. Ahoj. My jsme vám dávali prostor, abyste se našeho hosta ptali na cokoliv, co vás zajímá. Mě tam zaujala na Facebooku Očka je otázka od Žanety. Ano. Jestli nechystáte náhodou spolupráci s Paulím Garantem? Nechystáme. Jednoduchá odpověď. To je úplně jednoduchá. Myslím si, že ta spolupráce, tak my jsme máme. Vy už máte spolu přece tři fíty. Dokonce tři? No, protože jedno máme s Ideou ještě, aha, takže tři fíty, no. No, tak to tak stačí to už je dost, asi. Tak to by možná, no, to by možná mohl navázat na tyhle ty spolupráce někdo jiný. Kdo je třeba tvůj, kdyby jsi fakt z celého světa, kdokoliv, s kým bys mohla udělat feat, tak kdo by to byl? Někdo vysněný? Jack Black. Jack Black? No, já jsem se, ale to mě napadlo, to protože nějaká karetní včera... hra, ne? Ne, prosím tě, Jack Black je ten týpek, že ho ze školy roku a Trsátko osudu a tenhle. Jo. No, ale to je jenom proto, že jsem vlastně, já jsem včera s ním viděla skvělý film. Aha. Takže mě to tak nějak napadlo, že by to mohlo být zajímavé. A já jsem tě přerušila, promiň. Ne, v pohodě, Ježišmarja, to bylo krásný. On měl příští, ten minulý týden měl narozeniny právě. Ještě vážně? No, tak teda. Gratulujeme. Tak všechno nejlepší. Nejlepší, děkuju. Tak jdeme na rychlo otázky, které jsme avizovali. Prosím tě, je to jednoduchý, jde o to, bez rozmyslu odpovědět, vypálit. Dokonce se nám tady spouští časomíra, jestli se nepletu, máme já na to minutu. Cílem je zodpovědět co nejvíc otázek, jo? Dobře. Tak Ondro, dej první. První otázka. Počkej, odpočítat ještě? No, už to běží, jeď! Jaký je smysl života? Láska. Bylo první vajíčko nebo slepice? Vajíčko. Kdyby ses měla vybrat, chtěla by si raději umět cestovat v čase anebo být nesmrtelná? Umět cestovat v čase. Mm-hmm. Svalovec nebo nerd? Záleží na tom, jakou má povahu, tohle nemůžu odpovědět. Peníze nebo sláva? To je takový obojí. Asi peníze, to zajišťuje svobodu. Co byl tvůj poslední dobrý skutek? Teďka nevím, ale o Vánocích jsme udělali s přítelem takovou akci, kdy jsme skoupili hračky. Mm-hmm. A tam jsme je zanesli do klokánka. Poslední dobrý skutek. Poslední věc, kterou jsi ztratila? Nervy, asi. O ničem jiným nevím. Co je největší trapas, který by si nikdy nechtěla zažít? Na pódiu třeba. No, krknout si do mikrofonu třeba. Akorát to vyšlo. No, zvládla si úplně to všechny, fakt nechtěla, co jsme nachystali. A ještě se to nestalo? Ne, tyjo, naštěstí ne, já musím zaklepat, ale... A je jako... to teda tak dodržuješ, že se nepijí perlivé vody, jo, to znamená neperlivá jo, voda je to základ toho, no, že se nekrká. To fakt dodržuju. Jakmile skončíme vystoupení, tak se naleju s různýma jako těma, já nevím, energieťák si dám třeba a tak, ale to fakt jako až i kafe jako radši až po. Mm-hmm. A jde ti o to, jakože vyloženě k holce se to nehodí, nebo jakože i když bys to uviděla, nebo nějaký vtipný kapel, já vím, že třeba Blink 182 to hrozně dělali ve svý době, že prostě jim to bylo jako ty jako víc punkový srandovní kapely, no, to jako dělali, tak tam by si byla znechucená, řekla, že jsi rádu domů, nebo jako... No, asi ne, to ne, tak jako je to takový trapas, že je ti trapně, jako, ale v tu chvíli, ale prostě je to, přeneseš se přes to nějakým způsobem, no, pak si to hold nějaký ten rok povídá o tobě, že krkáš jako do mikrofonu, ale no. Chápu. Pojďme se dostat k sociálním sítím, protože v dnešní době sociální sítě hýbou světem. Ty samozřejmě máš Instagram, celkem se mu věnuješ. Viděl jsem, že teďka si dávala poslední post, kde si připomínala spolupráci s Mikem Shinodou. Je to tak. Ten skvělý koncert. Jo, ty jsi vlastně přeskakoval Shinodovi. Bože můj, já jsem strašně zarytej fanoušek Linkin Park. Řekni mi, jaký to bylo se s ním potkat osobně. No, jaký je? Musím říct, že to bylo hrozně lidský, protože je to hrozně milej člověk, strašně fajn, je obklopený strašně fajn týmem, takže já si myslím, že i moje kapela, i můj tým byl spokojený jako celkově, že se k nám fakt chovali jako sobě rovnej, nebylo to nic, jako co by, no, tady jako mi bylo ctí. A jakým způsobem to došlo k tomu, že si vlastně nakonec s ním zpívala jednu písničku? No úplně, to až na místě. Mě 20 minut před zkouškou mi zavolali, ještě teda jsem udělala strašný fopa, že jsem přijela asi 10 minut, na mě jakoby čekali, což teda fakt jsem nechtěla, ale jako by jsem za to nemohla, protože mi zavolali, že já normálně na zkoušku jako extrémně nějak nespěchám, protože zvučejí kytary, bicí, kapela a tak, ale oni mi zavolali, zavolal mi můj manažer, že prostě Mike chce jakoby se mnou dát duet, no. Wow. A mě to bylo divný, protože mi psali předtím jako fanoušci, a budeš dávat s Mikem duet, a já říkám, pff, to kdybych jako
že mi to přišlo takový a vůbec mi nedošlo, jsem se mohla kouknout, že tohle jakoby on vlastně dělá s ženskýma zpěvačkama v nějakým daném městě, takže mi to mohlo dojít, že jo, ale... Teď bych se zastavil, pardon, zastavme ten Instagram u toho videa vlevo nahoře. Na to my jsme se chtěli zeptat. Na to se samozřejmě musíme zeptat. My se na to těšíme celý Mixer, se na to zeptáme. Vážně? Leny, ty chodíš trénovat s Marpem? No, jako mám to štěstí, že můžu, no. Ale tady vypadá, že ho strašně mlátím. Dáváš mu dardu. Ale pozor, on se nesměl bránit totiž, takže... Já jsem si to trošku myslel, nechtěl jsem to říkat. No kdyby jo, tak mi dá KO, že jo, mi dá bradu, jsem na zemi, no, ale... tak samozřejmě, on se tomu věnuje díl, ale jak často chodíš na tréninky, nebo chodíš pravidelně? Ne, já si myslím, že Ota chodí tak nějak jako, jak se snaží chodit jako pravidelně a mě ten pohyb jako... hrozně vyhovuje tohohle typu, protože je to fakt posiluje fyzičku, jako kromě toho chodíme oba běhat, takže se to tak doplňuje a no tyjo, mně to přijde jako úžasný couple goals, tohleto je prostě přesně, teď jsem to chtěl říct, jako udržuje to fyzičku, ale zároveň to evidentně udržuje i partnerský vztah. No. Jste nějak pohromadě že spolu. Se vybouříme, jako nemáme je to tak, jako že když máte problém s partnerem, jděte si zaboxovat. Tak, dáme si písničku. Prosím o písničku od LP Recovery. Děkuji, Romana. Posíláme obnovu Recovery.